Dobrý den, tady klinika Fajde. Jak vám mohu pomoci? Dobré ráno. Před 4 měsíci jsem podstoupil transplantaci vlasů a nevidím žádné výsledky. Jak je to možné? Po transplantaci vlasů se implantované vlasy integrují do těla během prvních 8-12 dní. Vlasy jsou procedurou zasaženy a většina jich pár týdnů po transplantaci vypadne. Folikuly zůstanou na místě, ale vlasový růst nezačne dříve než za 1-3 měsíce. To je přirozený proces, tudíž pokud stále nevidíte výsledky 4 měsíce po výkonu, buďte bez obav. Vlasy začnou růst v nejbližších měsících. Chcete-li vidět podobný obsah, odebírejte nás. Těšíme se na brzké shledání na klinice vlasové transplantace Fajde.